Potřebujete pracovat s 2D dokumentací? Vytváříte 2D data nebo 2D data načítáte z jiných CAD software a upravujete je? Vytváříte schémata zapojení, konstrukční dokumentaci nebo layouty provozů? To vše zvládnete z DraftSight. DraftSight umožňuje vytvářet a editovat soubory ve formátu DVG a DXF. Je kompatibilní s celou řadou 2D i 3D CADů. Podporuje práci s bloky. Bloky můžete vytvořit nebo použít z jiných software. Bloky mohou být statické, s atributy nebo dynamické, vytvořené jinou aplikací. V DraftSight lze využívat i 3D bloky. Navrhujte a spravujte svoje projekty snadno a rychle. Vytvářejte hladiny a používejte nástroje pro jejich efektivní využití. Izolace, rychlé výběry, hromadné změny. To jsou nástroje pro efektivní práci s hladinami. Díky možnosti uložení vlastní databáze bloků můžete rychleji a efektivněji pracovat s často používanými entitami. Využívejte naplno chytrý výkresový prostor. Vytvářejte si vlastní razítka a formáty výkresů dle vašich norem a standardů. Upravujte jednotlivé pohledy bez nutnosti změny navržených tvarů. Uložte nastavení výkresu do šablony pro opakované použití. Pracujete ve 2D? Pak zvolte DraftSight.